Pasodoble zatančí Oskar Hess a Kateřina Bartuněk-Hrstková. Prosím, pojďte na taneční parket. Humble part graced to ride along with the carrot of Rivia. Along came this song from when the Whiteford fought a silver-tongued devil. His army of elves at his hooves didn't they revel? They came after me when Master fought deceived, broke down my lute and they kicked in my teeth. Why the devil's horns mince out under me, and so cried the witcher, he can be bleed. Toss a coin to your witcher, all valley of plenty, all valley of plenty, oh. Toss a coin to your witcher, all valley of plenty. Toss a coin to your witcher, all valley of plenty, all valley of plenty, oh. Toss a coin to your witcher, all valley of humanity. Kateřina Bartuněk-Hrstková, Oskar Hess. Oskare a Kateřino, váš dnešní výkon mě nadchnul a bez nadsázky vtáhl do světa fantazie. Vaše dynamika jako dvojice byla neuvěřitelná. Bylo vidět, že jste do toho dali celou svou vášeň a že jste od prvního kroku až do posledního okamžiku vytvořili příběh, který by divák mohl sledovat jako divadelní představení. Toto divadelní zpracování a příběhová linka byla skvěle vymyšlená a vtáhla do sebe i nás porodce. Musím ale být spravedlivý a přiznat, že kdybych měl hodnotit čisté pasodoble, dnes bych ho na parketě až tak úplně nenašel. Ano, někde tam bylo zřejmé, ale častěji tam bylo spíše jako nutná nevítaná přítěž. Chyběla mi jasnější struktura pasodoble, rytmické kroky a výrazná práce s postojem ve stylu Beachy arény, což je duše tohoto tance. Celkově ale musím říct, že to, co jste předvedli, bylo téměř bezchybné. Ukázali jste výjimečný smysl pro emoci a příběh. Těším se, co vymyslíte příště. Děkuji, porotě, gratuluju, krásné číslo. Kateřina Bartuněk-Hrstková a Oskar Hess. Ano. Vážení porotci, prosím o hodnocení páru číslo 9. Richard Genzer. 10. Tatiana Drexel. 8. Jan Tománek. 10. A taneční mistr Mařík 8.